večer. Kdo to dupe po lese, letunice třeste se. Kdo to tady čmuchá, která neposlucha, skáče si po pasece. Tucet tlapek ve křoví, to už vám snad napoví. Tři veselé psice zná celá vesnice, choděj s Alčou, to se ví. Tram, tará, s Alčou to je paráda. Sem tam úkol splnit, dobře se nakrmit, pak si lehnem na záda. Tak zase šla do práce. Jo, prdlejš do práce, je mi to jasný, šla do lesa a bude si užívat, bez nás. To by měla klobouk. Ani nám nezamávala. Mě už to nebaví, bejt sama doma. To je otrava. Ta už se nevrátí. Pojďte domů, holky. No a co pa kdybychom si zahráli něco, třeba na mrkanou? Si to nikdy nehrála, to ještě neumí. Umím. Já ti to ukážu, jak se mrká. Sleduj. A mrk. Mrk. Mrkáš na drát? Mrk. Můžeš i zrychlovat? Mrk, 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 mrkáš. Musíš pomalejš. Vidíš? Já to umím taky. Hele, umím to. Mrk, mrk a obouma očima najednou. Mrk. Hele, kdybyste si radši četli. Dneska ty mladí vůbec nečtou. Je to samá SMS-ka. To vy pořád čumíte na televizi, vy stále. To je nápad. Co pak, kdybyste šli na chvíli ven? Sama doma. Kasuár. Kasuár je po pštrosovi druhý nejtěžší pták na světě. Charakteristickým znakem je kostní Jo, růst. to on bude patřit do čeledi kasuárovitých. Patří do čeledi kasuárovitých. Kasuár je rod velkých ptáků, kteří nejsou schopni létat. Kasuáři jsou plaští. Tak to on bude mít taky problém s tím Podobně přepeřováním. jako drůbež na celém světě se potýkají s potížemi v době přepeřování. To je vzdoušek. Asi něco cítím. Tamhle vidíš to? Cyklisti, pro ženě, ať se naučíš hlídat. No cyklisti, ty mě neba. Já to sbírat nebudu. Nebo že bych to sebrala. Takhle se to parádně nosí. A panička prej, abych to nosila vejpů. Sama by to do huby nevzala. Drbání zdarma, mami, pojď, je to bezvadný. Ještě trochu. Nedrbej s nima, pojď. Víš, že se nemají zahazovat s cizíma lidma. Kam jdete? Nechoďte pryč, je to škoda. Jak to, že má 2 nohy? No prima, tady konečně asi něco bude. A já už to mám. Co to máš? Nechoď mi sem. To je moje. Co jsem... Uč mi to taky. Ale teď mi to okoušeš. To je moje. Uč mi to taky, mami. Sežeň si svůj. Tohle je můj, máš mladý nohy, najdi si. Aspoň kousek. Lakoto. Lakotná. Kde jsi to viděla? To snad dělají králíci, tohle ne?
Prosím tě, v tom jsou léty osvědčený vitamíny. Jo, je z tebe králík. Vláknina, minerály, letokruhy. Třeba tam najdu nějaký bust. Minule nosili dříví a pak byly busty. No, tam určitě nějaký bude. No jo. Ty jo. Ale teď mám žízeň. Jdeme na jedno. Polomáčenky! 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 No, to je prima, já už jsem ale taky měla žížáka. Škoda, že tu není panička. S tou je vždycky psina. Jo, ta by se vstekala, vy. Hele, pojď z vody. Pojď ty do vody. Povídám ti, pojď z vody. Povídám ti, pojď do vody. Ty jo, našli jsme ropu. No tak to budeme bohatý. Tak co, holky? Vyhládlo vám? Počkej, já se tam podívám první. Ukáž. Nic tam není. Vůbec nic, úplně prázdná lednička. Nepak, vůbec nic. Počkej, nezavírej to ještě, tam byl Fernet. Hele, mládeži, je čas dělat hodný. Jako vítat. No, teď ještě nejde. No já už se náhodou docela těším. No, tak mávej. A dělej nadšenou. No já jsem nadšená, já se těším. Počkej, tamhle něco jde. Jo, už je to ona. To vypadá, že to je ona. Je to ona! Že to ona. Co se bude dělat? Co bude? Co dostaneme něco? Marta, Saša, Anděla, to kdyby Alča věděla. Doma hospodaří, uklízí a vaří, tak si dávaj do těla. Dobrou noc.